Po dlouhé době jedu lítat s mým týmovým parťákem. Let na konec hrany odsejpá pěkně, ale na konci je to stejně jako včera, o dost slabší. Vítě letí kousek přede mnou a když vidím, že rychle ztrácí výšku a míří před stromy, tak to otáčím. Jednak bych asi dopadl podobně a jednak nechci skončit jako včera, kdy jsme na konci hrany vyhnili 2. Proto to otáčím a letím pro auto. Vítě, jsi dobrý, dej mi prosím tě zprávu. Vítě mezi tím zkouší startovat z průseku jako já včera a díky silnějšímu větru se dostane i do vzduchu, ale nakonec mu další pokusy rozmlouvám a jedu pro něj. Vítr v souladu s předpovědí zesílil, ale Vítě si chce stejně jako já včera aspoň srovnat křídlo nad hlavou. Po chvíli ho následuji a za další chvíli to zmírní a letí se překvapivě dobře. Na konec hrany se dostávám v královské výšce, hlavně ale letím celou dobu až před lesem, i v jeho nejširší části, kde má půl kilometru. Otáčíme, Vítě mi díky většímu plošnému zatížení odlétá. Do Gablu se mi úplně nechce zalétat, protože je to tam vždycky narychlené, tak to beru předem. Ale klesnu až na plus 10 metrů a nad vysokým lesem musí přeci jen zvolnit a nabrat nějakou výšku. Na startu hledám, kde je Vítě, protože ho nikde nevidím. Přeletěl až nad vesnici a cestou zpátky vyhnil. Nicméně nad něj dolétám zrovna v momentě, kdy startuje prakticky z podlahy z cesty, která vede hrankou nahoru. Je tam málo místa, je to turbulentní a je to fakt hodně nízko, ale Vítěvi se z toho přesto podaří odstartovat a vyzvedat se. Bravo! Klidně leď, jestli chceš. OK. Čau. Říkám si, že mám dnes splněno, tak už si jen dělám minkou říky. Taky zkouším točit, což znamená doletět 100 metrů před hranu, udělat jednu otočku a mazat zase dopředu, aby mě to nepřekvouklo. Vítě letí po třetí, tak ho po chvíli váhání následuji.
Před posledním širokým lesem ho potkávám, když letí zpátky. Je fakt hodně nízko a vepředu před stromy, ale daří se mu z toho vyzvedat. Já jsem celkem v klidu, výšku mám slušnou a díky menšímu plošnému zatížení si ji snad i udržím. Po otočce se z plus 60 vydávám zpátky. Jenže to stejně jako včera vypíná, tak se aspoň můžu dozvědět, jak bych dopadl včera, když bych se s touhle výškou pokusil letět. Dopadl bych neslavně a tak dopadávám i dnes. Čím jsem níž, tím více lepím na kopec, až nakonec zůstávám mezi kopcem a stromy. V průseku jsou tentokrát mladé stromky, tak se nedá přistát ani tam. Nakonec se zkouším trefit na malou mítinku, ale netrefuji se a zapíchnu to do těch stromků. Dopadnu na zem, ale křídlo končí na stromě. Hned po přistání je zdravý lesák, který byl hned vedle s motorovkou, ale naštěstí není potřeba. Křídlo jde stáhnout bez problémů ze země. Stejně jako při mém prvním zavětení na Řevničově byla chyba, že jsem skončil mezi kopcem a stromy. Mazáci, včera Tonda, dnes Vítě, čas vyletí před les a zkouší se zachránit tam. Tonda včera neúspěšně, Vítě dnes úspěšně. Musím se takhle taky přenastavit.